Rukulí vám dámy, poklona pánové, vítejte v Ušáku. Pohodlně se usaďte, právě začínáme. Já kontakt neviděl a přesto jsem pokutovej kop písknul, protože jsem už vyhodnocoval, jak se ten hráč chová, jak padá. Když máte derby a vyjde to a jste jako rozhodčí, tak tam už cítíte určitý mrazení a v zádech a je to. Česká republika je rozdělena na dva tábory, tak to je slavisti a spartěni. Díl Ušáku bez domácího úkolu? Zhola nemožné. Tudíž ani dnes nebude chybět krátké video s rukou hosta, který si za chviličku do křesla sedne. Všichni zdravím, jmenuji se Marek Příhoda, dneska už bývalý mezinárodní rozhodčí, tak už jsem končil v roku prosinci. Rád bych vám ukázal, že už dneska věnuji, kam směřuji a o co se starám. Zakrátit se vlohek u nás, můžu se dal sportoviště, sportem je celý životní vášeň, životní styl. Potkali jsme tady výkonu zimního stadionu, inženýra Slavíčka, s kterým spolupracuju a staráme se tady o zimní stadion. Když se sportuje, musí se i relaxovat. Teď vás vítám u nás na koupališti, sice se koupat nebudeme, ale chtěl bych vám ukázat, v létě to tady frčí a louňáci mají kamín. V Ušáku Radek Příhoda, dobrý den. Dobrý den. Dalo by se říct už vlastně bývalý profesionální rozhodčí, protože vy jste skončil se svou kariérou poměrně nedávno. Ale patříte k těm nejvýznamnějším mužům s píšťalkou v České republice. Druhý počet zápasů odpískaných po Pavlu Gajalovcovi. Ano, je to tak. Kolik jich bylo? Je to 236 utkání. K tomu rozhodně přes 100 mezinárodních zápasů. Kolem 130 na mezistátní úrovni. No, musím říct, že mě osobně a předpokládám, že spoustu lidí, kteří sledují fotbal, překvapilo, že jste skončil s kariérou. Je to tak, došel jsem do určitého bodu, na určitou křižovatku, kdy jsem si řekl, jestli to má smysl ještě pokračovat nebo ne, neviděl jsem nějaký světlo na konci tunelu a rozhodl jsem se to ukončit. Vy se určitě taky musíte mezi známými často doslechnout, co je to za žumpu ten fotbal a co to je za hrozný svět. A neříkají vám občas, stálo ti to za to vlastně těch 30 let tomu věnovat, než se člověk dostane tam, kam se dostane? Já toho nelituju, protože já jsem tím fotbalem se dostal v podstatě na ten vrchol, projel jsem si Evropu, já asi 4 státy v Evropě jsem nenavštívil, jinak jsem byl všude fotbalově. Takže ano, stálo mi to za to. Jako každý jsme hráli fotbal od žáčku, od přípravky, hrál jsem to až do dorostu, hrál jsem tenkrát za Blšany u Žadce, do chlapů samozřejmě jsem se nedostal, tam byly jiné kapacity, pak jsem se vrátil do okresu, k nám, do Loun, myslím do okresního přeboru a hráli jsme tam na krajský úrovni, nicméně pak přišlo zaměstnání, nemohl jsem tolik trénovat, měl jsem směny a přišel za mnou kamarád a si jdu zkusit rozhodcovství, tak jsem do toho šel. Pamatujete si na svůj první zápas mezi dospělýma? Mezi dospělýma ne, ale pamatuju si první zápas, bylo to v Lenešicích a byli to Žáci a já jsem řekl teďka v prosinci v regionálním deníku, že skončím kariéru na hřišti, kde jsem začal a teďka na jaře si vyběhnu naposled úplně v Lenešicích. A byl jste hodně nervózní? Asi jsem byl nervózní, určitě. Začátky byly těžší, než samozřejmě pak, když se dostanete do ligy, už je to jednodušší. Už něco máte za sebou. Vy jste mluvil o zaměstnání a ono je to trošku paralela, protože vy jste dlouho pracoval jako policista. Ano. A tak si říkám, jestli to nemáte někde napsáno v osudu, rozhodčí, policajt. Tak je to možné, že něco takového je spojené s tím, ale já jsem odešel, pracoval jsem v soukromé firmě a v současné době se starám o sportoviště v Lounech, takže ten sport mě doprovází celý život v podstatě. Já se přiznám, že já bych náturu na pískání asi neměl. Zkoušel jsem to jednou v Hanspalce a byl jsem rád, že jsem odjel zdravý. Ale zároveň jsem byl pro rozhodčí hodně problematický, především když jsem byl výrazně mladší, protože jsem se s nima furt povídal. Bez vulgarit, ale pořád. Neměli mě rádi. Jak byste s takovýmhle týpkem vyšel? Já jsem zase to rozhodcovství malinko měl postavený jinak. Já jsem ty fotbalisty bral jako partnery. Pokud jsme se spolu bavili solidně, bez nějakých vulgarit, neměl jsem s tím problém. Když dneska se zeptáte jakéhokoliv ligového fotbalisty na mě, tak si myslím, že
budeme mluvit stejně, že my jsme byli partneři, povídali jsme si, co se mu nelíbilo, jsem si vyslechl, já jsem mu řekl, jak jsem to viděl já, a tím to končilo. A když to přešlo přes nějaký mantinely, tak pak přišly samozřejmě osobní tresty, ale snažil jsem se držet takovou tu lajnu si s nima i popovídat, protože ten fotbal neděláme jenom pro rozhodčí a pro delegáta, ale děláme to pro fanoušky, vůbec pro veřejnost, takže není potřeba být nějaký arrogantní a nekomunikovat s nima. Já jsem měl úplně jinou cestu. S tímhle já se přiznám, že jsem měl ten největší problém. Právě když přišel rozhodčí, který pískal na té regionální úrovni, jako my jsme hráli na té regionální úrovni, my jsme dělali chyby na hřišti, on dělal chyby, ale nebyl schopen nic z toho pojmout, ale choval se takovým tím způsobem, já jsem tady pán a bude se rád podle mě. Tudy cesta nevede, jo. Dneska ta doba úplně se změnila, není vůbec na ostudu říct, a kolikrát, já řeknu dvakrát, třikrát, pětkrát, odhadujete na té hrací ploše, jestli to byl auta nebo roh, anebo kdo bude vůbec házet, protože vy máte nějaký úhel. Takže když jsem nevěděl, tak jsem chvíličku počkal, jestli se vůbec někdo přizná, když se nepřiznal, ukázal jsem na jednu stranu a když přišel ke mně jakýkoliv hráč a řekl mi, hele, Radku, to bylo v obráceně, jak jsem říkal, hele, promiň, já to nevěděl, tak příště to snad trefíme. A šli jsme od toho a on to vzal. První ligový mač byl Jablonec-Sparta. Jablonec-Sparta to bylo v roce 2003 nebo 2004, teď úplně nevím ten rok, a bylo to na telefon, tenkrát byl předseda komise rozhodčích pan Melichar, rozhodčí Járas onemocnil, takže mi zavolali a já jsem na takovýhle šlágr pro mě. Takže jste neměl čas být ani nervózní týden dopředu. To jsem se dozvěděl někdy v pátek asi a hrálo se o víkendu. A proběhlo to všechno bez nějakých závad, nebo nebyla tam nějaká karta? Tam byla červená karta pro Homolu, myslím, že tam byla i penalta a Jablonec vyhrál 3-0. Lidi mají představu, že od pondělka neděláte nic jiného, než komunikujete se zástupci klubu A, klubu B, s jejich vyslanci, protože je pískáte v sobotu nebo v neděli a teď všichni mají zájem, aby to nějak dopadlo. Tak samozřejmě ty představy ty lidi můžou mít, ale já říkám, já jsem za celou svou kariéru rozhodcovskou měl job. Takže já přijdu z Ostravy v 12:30 nebo jsem přijel, teď už musím hovořit takhle, přijel v 12:30 ráno, ve 13:30 a ráno jsem šel do práce v 7:30. Takže já měl úplně jiné starosti, než mít čas a poslouchat tady ty, řeknu v úzovkách, hospodský řeči. Ona ta veřejnost i ty rozhodčí vnímá. Jo. Každý rozhodčí si ten životopis píše sám a já si myslím, že až po té konci kariéry si můžete vyhodnotit, jak vás vnímají média, fanoušci, fotbalisti, jestli to dělá dobře nebo ne. A já si myslím, byl jsem tam 15 sezon, mám pocit, v té první lize a ukončil jsem to sám, tak zpětně můžu říct asi, že jsem šel dobrou cestou. S jakým pocitem člověk bere v pondělí ráno noviny po ligovém zápase? To se měnilo. To se měnilo za tu moji kariéru. Samozřejmě ze začátku já byl snad první v stánku, kde se mi kupovali, jsem jel do práce a hned jsem to potřeboval vidět, co se píše a byl jsem zklamaný z toho, když se psalo špatně a cítil jsem, že to třeba bylo jinak, ale pak jsem si říkal, to je řemeslo, co to přináší, tak to je a teď ke konci kariéry už jsem si fakt vybíral, kdy si koupím ty noviny nebo co si přečtu. Já jsem vždycky chtěl, abych měl možnost tomu komentátorovi, anebo tomu, kdo to chce napsat, to vysvětlit, což asi jsme moc šancí neměli jako rozhodčí. V tom přímém přenosu to je těžké. To není možný a ani poutkání. V podstatě já, když jsem ukončil zápis, tak už tam nikdo nebyl. Jo. Já jsem razil cestu, říkal jsem i těm komisím, těm předsedům, že by bylo dobré, aby jsme se vyjadřovali my rozhodčí k dané situaci. Že tím i ty lidi poznají, jak to my vidíme, jak jsme to viděli, jak to myslíme. Mně se třeba líbil ten projekt, já nevím, jestli o něm víte, jak byla Slavie s Mladou Boleslaví. Já jsem tam měl ten mikrofon a točili tak, jak komunikuju s hráčem a tak, jak běží ten zápas. A to si myslím, že není vůbec špatný. Musím říct, že horší jsou ty zápasy, kde není tolik diváků. Třeba ty poháry, kde slyšíte z těch ochozů ty lidi, tak to je horší řídit to utkání, když je plno a jenom to zahučí. Že? Největší maso, to byly zápasy mezi týmy rozhodčích. To by teda podle mě chtěl pískat jenom sebevrah. Tak oni existují nějaký turné rozhodčích, já na to nejezdím už teďka, mezi sebou hrajou, takže to je asi válka. No hlavně, co si tak kluci mezi sebou říkají při nějakým tom zákroku? Ne? No tam je každý chytrej, že jo? Tam každý ví, jak by to nejlíp udělal a vyhodnotil. Cítíte podobné pocity jako hráč, když jdete poprvé pískat Ligu mistrů, ať už v té či oné funkci, protože se to tam taky měnilo? Já si pamatuju úplně svůj první zápas na mezinárodní úrovni, bylo to v Bělorusku a byly to jenom, řeknu v uvozovkách, jenom 19-letý kluci.
Tam, když jsem si poprvé postavil a začali hrát hymny těch mančaftů, samozřejmě ne česká, jsou to ty mančafty, které proti sobě hráli, tak jsem si říkal, co tady děláš. To mě hned napadlo, koukali jsme na ty vlajky a říkám, co tady děláš, tady nemáš co dělat. Kluzlou. A pak samozřejmě jsou lepší a lepší zápasy, pak když jsme vyběli na Ligu mistrů, a tak to je, to jsou zážitky, potkáváte ty fotbalisty, potkáváte ty hráče, osobnosti, funkcionáře z UEFA, z klubu. Je to příjemný a můžu říct, že já už jsem pak nebyl nervózní, já už jsem se na to těšil. A jak vypadá takový normální všední den fotbalového rozhodčího, pokud jede pískat právě takovýhle zápas a la Liga mistrů, teď plásnu Dortmund, Manchester City? Tak ono je to dneska už na velký profesionální úrovni. Letíte tam na 3 dny, to je minimum. To znamená, den před zápasem odlítáte do místa zápasu, máte večerní trénink, jako to mají mužstva, akorát, že se s nima nepotkáte a čeká na vás nikoliv funkcionář toho klubu, ale funkcionář svazu, který se o vás stará, odveze vás na hotel, máte tam auto připravený s řidičem, pak jedete na trénink, zajištěná večeře, pak je odpočinek, ráno někdo z týmu jede na meeting, to znamená na zpátky na ten stadion, kde se sejde bezpečnostní složka, zástupci klubů, pořadatelé, zdravotníci, tam se udělá malá porada. Vy si prohlídnete ještě jednou stadion, všechny, jestli to tam všechno je v pořádku. Vracíte se zpátky na hotel, kde si dáte oběd, odpočinek, zápas, vyhodnocení zápasu a druhý den letíte domů. A to vyhodnocení vypadá tak, že s vámi předpokládám mluví delegát a teď to řeknu lidově, je schopen vám dát kapky hned po tom utkání. Když jsem začal na té UEFA 2.8, tak tam jsme se sešli s delegátem u stolu bez notebooku. Tam jsme si popovídali, jak on to viděl svýma očima, nemohli jsme se na to podívat, popovídali jsme si, dal nám známku a jeli jsme domů. Dneska už je to tak, že všude jsou kamery, on to má i hned na flešce nebo na nějakém médiu, podíváme se na to a sami vidíme, jestli to byla chyba nebo nebyla chyba, bavíme se, proč to byla ta chyba nebo nebyla. Takže to se vyhodnotí hned a samozřejmě nám řekne, to bylo špatně, to bylo dobře. Ale známku vám neřekne, protože pak on se podívá na celý utkání ještě doma a zkoukne se na to a vyhodnotí to celkově potom. Já samozřejmě video vítám. Dokonce bych přivítal i to, co je třeba v americkém fotbale, že trenér může jednou za poločas nebo dvakrát nějakým způsobem přerušit hru a chtít prozkoumat situaci. S tím, že pak může být penalizován jeho tým, pokud se ukáže, že nemá pravdu. Ale zároveň se někdy připadám, že video slouží tak trošku jako alibi. Já s tím souhlasím. Ono to video se bude, má nějaký vývoj a já bych taky chtěl, aby hlavní slovo měl rozhodčí na hrací ploše. On rozhodne o nějakém přestupku a dá kartu, ale pak se může stát, že začne volat videorozhodčí. A dneska vy se musíte jít podívat. To není to, že ten rozhodčí chce jít podívat. Někdy se stane, že vy si to vyhodnotíte a teďka vám přijde do sluchátka. Posílám ti záběr, bej se podívat. A já když mu řeknu, nic mi neposílej, já jsem to viděl s ním od toho 2 metry, prostě takhle to bude, já se ti podívat nebudu a nepůjdete. A můžete se splést, tak pak by to byl skandál. Jo, je potřeba hovořit s těma médiema, mluvit lidem, jak to video by se mělo používat. Já si myslím, že by se mělo používat méně. Teď si říkám, jestli si dokážete představit situaci, že skončí poločas problematickou situací, kdy rozhodčí váha, jestli šlo o pokutový kop nebo ne, nechá rozehrávat od brány a pískne poločas a pak z kabiny vytáhne oba týmy, aby se ta penalta kopla. Já jsem to viděl. To je až trošku absurdní situace, teda musím říct. To už je za hranou. To už tak by to být nemělo. Skončí nějaká situace, kdy to nevyvolá emoce, je to v pořádku, pro všechny aktéry akceptují to, k nějakým kontaktům došlo, ten hráč třeba tomu mohl více přidat nebo nepřidat, ale na tom videu to může pak vypadat jinak. A teď si představte, že hrajete 2 minuty, ten video rozhodčí tam nejde a podle něj v kabině, on tam nemá zvuk, si řekne, no jo, ale ono tady trošičku štrejchnul, pokutovej kop. A on vás vrátí zpátky o ty 3 minuty k tomu pokutovému kopu. A to si myslím, že tam bych byl opatrný s tím videem. S lidskými smysly je v podstatě neusledovatelné, když se třeba rozběhne na dlouhou přihrávku Mbappé, protože logicky mu fyzicky nemůžete stačit rychlostně. Tomu nestačí nejlepší obránci, na tož potom rozločí. Stejně tak, když letí přihrávka na 40-50 metrů a vy máte najednou vidět, odkud letí balón a zároveň jestli ten frér, který je zelený 45 metrů, je v offsideu. Je to, tady ty offsideové situace jsou složitý, samozřejmě je to i ale o zkušenostech a
A rozhodčí, který ty zkušenosti má, vyhodnocuje to, tak je přesnější a přesnější. A pokud by přesný nebyl, tak to nemá co dělat. Já třeba řeknu, že jsem odpískal pokutový kopy, který jsem neviděl. A oni byli. Ale je to, jak říkáte, najednou vystartuje útočník, kříží vám to v obránce a on upadne. A já kontakt neviděl a přesto jsem pokutový kop písknul, protože jsem už vyhodnocoval, jak se ten hráč chová, jak padá, po tom pádu, co dělá. A to jsou ty zkušenosti, které nazbíráte za ty leta. Trefil jsem to třeba. Mám pocit v posledních dvou sezónách, že rozhodčí mají pokyn, pokud je pád teatrální, i pokud je tam nějaká důvodná příčina toho pádu, řekněme faul, ale hráč to vyloženě přežene s teatrálností pádu, radši nepískat. Pokud tomu napomáhá, tomu pádu, že by ten samotný kontakt nespůsobí ten pád, tak bych to nepískal, protože fotbal je o kontaktu. Jako co ten obránce, ten nemůže v okolo něj běhat 30 cm. Že? Nějakému kontaktu tam vždycky dojde. Ale měli bychom vyhodnocovat si ten kontakt, který byl, zapříčinil pád toho hráče. To máte jako při každém kopu z ruhu, je vždycky se drží. A držení je přestupek. Takže kdybychom vzali pravidla úplně přesně, tak při každém kopu z rohu máte pokutový kop. Derby Sparta Slavie není sledovanější zápas. Plné tribuny, všichni sedí v hospodě nebo u obrazovek a teď se dostanete do nějakého kontroverzního momentu. Řev na stadionu, řvou na vás hráči, řvou na vás trenéři, funkcionáři. Jak si zachovat chladnou hlavu? To derby, to je specifický. Tam musím říct, že už když máte derby a vyjde to a jste jako rozhodčí, tak tam už cítíte určitý mrazení a v zádech a je to. Česká republika je rozdělena na dva tábory, tak to je slávisti a spartěni. A sebe menší chyba je velká chyba v tomto utkání. V jiném utkání by to prošlo, tady ne. Takže tam je potřeba být koncentrovaný, připravený a mít štěstí taky trochu. Já jsem to měl nastavený, že nějaký úplně sprostý slova tam neběhaly. Jestli tam bylo něco, to se mi nelíbí, nebo ty vole, pískej to, tak jako to pochopí. Kdybychom to vzali striktně, tak je to 7-7, nikdo na lavice a stejně pak se napíše fotbalská za rozhodčí. Musíte nějaký mantinely mít a tím se řídit. No. Jak to člověk vezme, když odpíská zápas a řekněme, že se mu nepovede, poplete penaltu, nějaký offside nebo karta špatně udělena a pak samozřejmě dostane za uši od komise, nemůže pískat třeba 2-3 kola a teď na něj vyjde zrovna ten tým, který poškodil předcházejícím utkání. Pořád je to stejný, když začínáte v té lize, je to složitější, protože nemáte historii. Když zkazíte třetí utkání, kdy začínáte a pak byste za 3 kola šel na ten tým, který jste poškodil, je to složitý. Dostanete to, slyšíte to, vnímáte to, napíšou to i noviny, ty hráči si to řeknou, vám to tam někdo připomene. Je to nepříjemný a musíte se s tím vyrovnat. Po té době, kdy už máte těch utkání víc a víc a přestovku, no tak samozřejmě, když se vám nepovede utkání a přijedete na ten tým, tak to řeknu i já. Doufám, že to nebude jako minulé a že tady neuvidím zase ruku. To, oni to i vemou, že jo? Protože já to viděl na videu, jsem řekl, jo, byla to moje chyba, už stál jsem blbě, ale co mám dělat? Dá se s tím trošku hýbat podle toho, koho pískáte, protože víte, že si můžete dovolit hráče nechat víc hrát fotbal v nějakém utkání a někde to musíte řezat od 5. minuty, jinak se vám to pokopí. A já tvrdím tu filozofii, něco jiného je anglická liga, něco jiného je německá, něco jiného česká liga. To, tak to je, to víme všichni. Takže jakoby ten rozhodčí do toho, já jsem do toho šel, do toho zápasu a snažil jsem se to držet. Nejdřív domluvit každému, ale držet. A když už to nešlo, tak jsem začal dávat karty, ale pak jsem je dával až do konce. Proto já asi mám nejvíc udělených karet v historii, ale oni to brali, ty mančafty. Když už prostě se to v nějaký 40. minutě prolomilo, tak už jsem jel s těma žlutýma, jak to přišlo. Pak už jsem neubíral, tady odpustím nebo tady nedám a pak ještě chvilku počkám. To už nejde, to už se do toho zamotáte. Čím dál víc se objevují ženy mezi rozhodčími. Vy to vítáte? Tak je to fenomén v každém sportu. To je asi nezastavitelný. Jsou ženy schopné se připravit až tak fyzicky, aby zvládly, řekněme, v tempu ligovém těch až někdy třeba 12 kilometrů, co se musí odběhat? Já si myslím, že jich není tolik, ale že výjimky jsou. My jsme v tom rozhodcovství měli Janu Adámkovou, která běhala úplně v pohodě naše testy. Úplně v pohodě. Takže nebude jich třeba 20 na té listině, ale bude třeba 1, 2, 3,
Dá se mluvit o tom, že vám nejde pod fusy, ačkoliv jste dobře oholen, to, jak to třeba dneska v českém fotbale vypadá, myslím, v těch nejvyšších patrech, nebo jak funguje komise rozhodčích, všechny věci okolo? Tak, jak já jsem řekl, fotbal je fenomén. Vy buď to budete respektovat, budete tam, anebo to nechcete respektovat a nebudete tam. Takže já jsem došel na nějakou tu křižovatku a rozhodl jsem se, že tady je ten čas, kdy to chci ukončit a ukončil jsem to, ale tím nechci říct, že fotbal nemám rád, nebo to vůbec ne. Já si dovedu představit svoji působení ve fotbale dál po těch x letech zkušeností, jak na mezinárodní úrovni, tak tady, ale je otázka, teďka se něco řeší a uvidíme, co přijde. Já teda fotbal mám taky rád, akorát nemám rád některý lidi, kteří se kolem něho motají a zase nemají rádi mě, takže on je to dost vzájemný. Dokážete si ještě dneska užít fotbal u televize opravdu jako fanoušek, nebo je tam ten profesionální pohled rozhodčího? Tak je tam, samozřejmě to nezmizí hned, ale dneska už si můžu zakřičet, když padne gól, tak je to dobrý. Dřív jsem šel na tribunu, někam se podíval na ligu a nemohl jsem zakřičet gól, protože kdyby mě někdo vyfotil nebo řekl, tak řeknu, že tomu fandí, jak jsem ty emoce držel. Máte vybráno, na který zápas se půjdete podívat v nejbližší době? Tak určitě se půjdu podívat na derby, pak na ty velký zápasy, jako je Sparta, Plzeň a dneska už je tam i Baník a půjdu se koukat na tu silnou čtyřku nahoře. Tak já vám popřeju, ať máte u fotbalu co nejvíc pozitivních, krásných zážitků, ať si hodně často zakřičíte gól. Díky moc. To byl Radek Příhoda, děkuji za návštěvu. Děkuji. Tohle byl doposavat poslední díl Ušáku. Pokud chcete vědět, kdo se do mého milovaného křesla ponoří příště, tak odebírejte tento kanál na YouTube. Tuto cestu bych vám doporučil tak jako tak. A taky se můžete podívat na Facebook anebo na Twitter a jestli si chcete popovídat, tak vám nabízím hashtag Ušák Talkshow. Mějte se fajn.